Hele, to je čáp. Hele, vidíš ho? Vidíš ho? Vidíš pána, jak jde krmit? Hele, a čáp dostal rybu. Vidíš to? Jaký rybu? Hele, a Ivánek dostane z lahvičky mlíčko. Vidíš to, jaký rybu ten čáp tam? Tak pojď, Ivane, pojď. Jak pije mlíko, viď, borec. Ten čuje, to mu ukáplo trochu. To mu ukáplo. Čula, protože má málo. Protože ve tři ještě bude další prohlídka, že jo? Tak dostává poloviční dávku. Ty voda. Oddělený teď od samců, protože ve své domovině ve Středozemí už teď v polovině srpna vrcholí kozí říje. A kdyby je kluci oplodnili, jak se tady mláďata rodí v lednu, kdy jsou tady u nás mrazy a nepřežívají ty mláďata. Takže se oddělený zhruba do listopadu a tím dostajem porod na březen na duben. Kubíško, koukej na ty zvířátka. Hele, hele, podívej se. Pando. Pando. Tady, hele. Pando. Trošku se přikloňte, ale chce tak.